Dobře, tak mám tam začít zpátečku. Ne, dědo, jeď. To byl nějaký zážitek. Ani ne. Ani ne? Tak. Děda se jde projet. Jo, počkej. Počkej, ty zrcátka, vydrž. Vydrž, ty to. A proč mě ten sedák úplně jde si do prdele? Však si ho můžeš nastavit, jak chceš, posun si ho. Právě z levé strany toho sedáku. Furt nic? Ještě nic? Kdyby tam nějaký tlačítko ještě. Ne, ještě bys to zvednou nahoru. Tak počkej, já ti to nachystám všechno, než pojedeš. Už to máš? Jednou nohou do prdele. Ano. Není tam parkovačka žádná, dědo. Akorát vlastně zmáčkneš ten cuplík zleva, no a dáš to na to D, na to D. Ne, tam já to nechci. Tak a děda odjede. Děda říká, že jede až do Česka. A bacha na dědu, to je nebezpečné. Tak. A už jede. Říkal, prý je to na něho moc malé to auto. Tak uvidíme.